oceňoval. Mě ale zastíníš tady. U sedmí žebralin, u šestý umělci, teď ty. Nikdy jsem to nečetla, já taky ne. První byla vládnoucí, druhá byla šlechta, která nepracovala. No. A další už nevím. Já umím jenom neohřešeno smíru, mám vlastně takhle trošku na série. Ty jo, já nejsi nelžil. Doufám, že? Jo, myslím. Jo! To vůbec nevím. Bysme to byli, jako můžeme to spočítat, ale budeme to chtít vidět. Píš něco, nejsi obrázek. Tak jsi sluníčko. No, smajlík. Může? 27. To bych asi měla vědět, co? No to bys měla. Měla vědět, když to řekla, no. Já nevím vůbec. Já si něco vymyslím. Tak jo. Ještě, než to Paní šéfka, doktorka má zaplný počet. Uf, já si jsme vím. No jo. A já ne. To je víc sérií. Deník malého posiloutky. A já ti tak, a proč 13 plus 2 plus 2, 5, ty co? 13 plus 2 jsou deník malého posiloutky, ten můj vlastní a ty co kalendáře. Ty vole. To je taky dobrý. No, zase nevím, kolik tam ještě třeba knížek. Hodně. Tak dáme třeba. Tak 700. Počkej, nemám číslo. Tak.